Dva, tři. Máme štěstě všetky pěkně rozcvičené, pěkně máme tání pácukár. Rozhýbáme se a jedeme. Raz, dva. MDŽ pojali jako mejdan drsných žen. Při bližším pohledu bylo patrné, že některé ženy jsou drsné až příliš. Podmínkou pro mužský doprovod byly totiž ženské šaty. Za své vzalo i mužské prvenství na Měsíci. V režii Teplického divadla tam první byla žena. My jsme ju dokázali, že první na Měsíci nebyla Armstrong, ale Terešková. Že vám není jasné, kdo tu vlastně slavil? Když muži se převlékají za nás ženy a vydělávají na tom tvrdé peníze, to my ženy si nemůžeme dopustit. Takže někdy na pravých ženských oslavách ahoj. No ale závěr bude přeci jenom patřit hlavně mužům. Mám tuto